ale je potřeba ukázat, že si dokážeme dělat srandu i sami ze sebe a že se nebojíme, že jsou takhle odvážné. Já tady úplně klidně budu za toho, kdo bude úplně naprosto nechápavý, ale co to znamená, že bude na ministerstvu vnitra náměstek pro strategie a programové řízení? Tak já prostě, pane ministře, moc se omlouvám, neumím si pod tím nic konkrétního představit. Tak asi jsou nějaké strategie, nějaké koncepce, které asi ale nemá cenu říkat veřejně. Já si myslím, že TOP 09 v některých opatřeních úsporných jde až příliš po krku lidem. Jo, a my se budeme snažit, aby ty úspory byly na straně státu. Například jedno z našich opatření je propustit 10% úředníků, protože je tady 450 tisíc úředníků. No, počkejte, což zase s tím bude mít problém. To umíte špatně počítat, protože pokud za policisty, učitele... Těch se samozřejmě propouštění netýká. No ale to je těch 450, protože úředníků je jenom 160 tisíc. Jo. To nevíte. Vy chcete vládnout, podílet se na vládě a nevíte, kolik je úředníků? Pak teda to znamená 16 tisíc úředníků. Takže učitele, policisty... Tak trošku bude to menší úspora, než jsme čekali.